Ciao che voglio, vediamo se lascio un video, non credo che è vlog, ogni senso ne promesso a tema. Ježiši Krist, že já to tu takto položím, keď vám to nebude vadit. Bene, pojď se jako na novší tému. Kde jsi? Bene, pojď. Máme, co bude. Máme. Bene. Beru. Dneska bude hovorit o nás, teda za mě. Takže uvidíme, co z toho vznikne. Dané hovor na kameru. No tak jako... Aha, si. Děkuju. Strašně si mi pomohla, Dané. Strašně moc. Dané, za to, že jde jedenkrát bez motoru, neznamená, že budu mít... Kdo z vás měl někdy takéto gumy? Proč modrou já mám? Protože modrá je moje oblíbená. A já s tím něco vygumovat. Vím červené péro, nejde vygumovat. Je to účinné, nefunguje. Klasicky účinné. Ježiši. Tak by ještě něco máš ten. Tady si takto strčím prst. Tak nestrčím. No. Já vám ukážu ještě jednu věc, která bude zajímavá. Toto i z sůl. Toto i z voda. Teda myslím, že je to sůl. Je to sůl. Toto je recept od Ládi hrušky, ale takých 50 kg soli do pohárku. Já jsem tam dal málo, tak to zamíšáte, jak můžete vidět. Ještě přidáte trošku soli. Proč ne? Zamícháte to. A toto je recept, jak se dobře poblud. Voda je slaná. To je ono. Tak a to, z tohoto se robí more a k tomu přidáte ještě modré barvivo na pečení a máte hotové more. Jak jsem mohla zatknout iba. Fuj. Tak to se určitě poblujete. Fuj, to je hnus. Neříkám, že to je špatné, neříkám, že to je dobré. Mě chuť, jak se lekel, jak jsem to vyplul. To by byl první recept od Ládi hrušky. Jak druhé vyčistíme pohárek od soli, nabereme vodu. Určitě vyčistíme zem, protože jsem tu blul jak svině. Ale co bych pro to nespravil? Toto i z cukru. Další recept od Ládi hrušky. Tak to tam nasypete cukra. Abyste recept jak dostat cukrovku. Ty
Вот, тут это мокрая, как свинья. Не вади, а? Я говорю, что ничего не стало. А мы то идем замешать. А идем достать цукровку. Так что на то дивал мой камерад за цукровку, так не звезла. Главное, то не роб. Вы что, мать, цукровку, а кубаться все на меня не робте. Jako není to špatné, je to pětkrát lepší, než bylo hento ze solu. Já to vypiju a dostanu cukrovku. Dámy a páni, poslední recept od Ládi hrušky, pak se porádně pobloc. Tak co bychom tam asi také dal vajíčko. A fuj, to je hnus. Ponávodem taký sliz masa. Takže toto, plus toto, plus toto. Nevím, jestli mi to bude chutnat. Posudím já sám. No to je hnus. Dámy a paní, toto bude mistrovské, na to se musíte koukat. To musíte vidět. Je to tu. Jdem se s toho napít. Neodporučám. 1 z 10. Já tak nenávidím ten zvuk železa. Podal jsem do pohárku, tak. Vrazal jsem do koša. Vyčistím pohárek. Bič. Takže ľudia, jestli se vám video páčilo, určitě. Fakt. Fakt jako. Já si sám mám vidět. Ty vole. Takhle i vole. Jestli se vám vidět páčilo, určitě nezapomeňte dát like. Jestli se vám nepáčilo, určitě nezapomeňte dát dislike. Jestli se vám pohovor s Benem líbil, dajte like. Jestli mě se hodně podobalo, ale fakt. Jestli se vám video líbilo, dajte like. Jestli se vám nelíbilo, dajte dislike. Jestli mě chcete hodně podpořit, sdílejte toto video. A jestli jste noví, určitě dajte odběr. A chcem se vám strašně poděkovat, že už jsme dali takovou tu hranicu 20 odběrů. Já vím, že to ještě není taková, jak je mi právní, ale může mít víte kam. Takže zatím, čau.